Toki je hra na Linux, ale i na další platformy, ale já to budu hrát na Linuxu. Tak jsem zvědavý, jak daleko se dostanu. Jestli to bude dobrá konverze nebo ne. Takže budete nějaký intro, bude. No, takže nějaká čarodejnice ukradne snoubenku a promění mě do opice. A já ji jdu zachránit. No, titulky, jo, po tom, co jsem to odstartoval. Co to má znamenat? Tak, jsem tady, můžu skákat a střílet. No, tak přesně obrácený tlačítka mám zase, sakra. Proč mi tohle to dělají? Já si to budu se předělat. Nahoru, nahoru, dolů, dolů, doleva, doleva, doprava, doprava. Můžeme se tady všechny speciální tlačítka option. No, to nechci zase 3 hodiny nastavovat, no, ale nic jiného mi nezbyde, už na mě jde nějaký čas. Tak nějaký option, dáme si to na Q. Option 2. Pauza bude start. Bčko. Bčko si dám normálně. Druhý Bčko si dám nenormálně. Třetí Bčko, to už nevím. Rapid Bčko, to jsem si měl dát někam jinam. Ačko, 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 někam. Tak, no, uvidíme, co to udělá teďka. Znova. Takže já si dám. Použiju jiný klávesy a uvidíme, že já jsem si tam dal ten rapid taky na jedno tlačítko. To asi nebude dobrý. No, dobrý. No, tak posunu v obrazu docela cukatej teda. Je tohle to? Větší střely, ale ty jsou myslím na čas. Ne, to jsem asi neměl dělat, ta sakra. Tady můžu střílet i šikmo. No, i nahoru. Dobrý. Ale nemůžu střílet za jízdy. To se to vždycky zastaví, když vystřelím. Kdyby měl jít ještě zpátky. Tak. Tady to jsou asi jenom body. To, co z nich vypadne. Co to je? Dvojstřel. Něco sejmulo. Jsem koukal jenom na ten bonus. A asi mě něco sejmulo. Tak zatím jsem se moc daleko nedostal teda. Všechno seberu, všechny prachy, tak. Chtěl si dát bacha. Tak, teď mám dvojitý. Já nevím, jestli můžu skočit na hlavu. No, radši to nebudu zkoušet. Jo, tohle mě asi zabilo. Ale jabko. Asi tak jenom prachy, jo. Tady je helma. Ale tu si musím vzít. Rychle vyskákat. Teďka myslím, že mě můžou jednou trefit. Kterou odpinknou. Tak. No a ta helma je taky na čas určitě, že jo. Co je tohle? Ježišmarja. Co tady teprve objevil? Tady mu se střílím tyhle ty spotky, pak tady ty hlavy. A tam ještě jednu nebo ne? Asi ne. Jo, má, ale co mi ji taky zabil. Já tyhle hlavy. Pak ještě myslím, že řidiče nahoře, tady jsou opice. Tak asi ty musím zabít. No, vypadá, že jo, pak to cípne, no a teďka začne problém. No. Já jsem dostal sice na poslední život, takže problém už jsem měl. No ale tady už to bude horší. Tady ten netopér. Mám to na čas, je to nějaký čas, bohužel zase je. Já ty časy nemám rád. Můžu z tohohle foukat? Můžu. Tak jsem ho usmažil. Tady je někdo nastartovaný, já jsem spadl dolů, on se pustil, jsem nechtěl. No, ale jsem tady, co je tohle zase? Pavok, nerozlítne se na kusy. Ne, on na kusy střílí se, jsem dobrovolně, ale tady na to je počkat.
Já musím skočit na hlavu, takže na hlavu se jim dá skákat, dobře. Abych si to mohl vzít. Trojky, dobrý. To jsou takový kontrácký. Ne, padá mi to pod nohama. Jsem vyskočím, sakra. Mám velký skoky teda. Čekám, co kdybych tam to postřel takhle. Mi to zase dojdou ty střely, že jo, za chvíli. No, dobrý, je po něm. Něco mi tam bliká, už mi to dochází. Když se tady mlátím do hlavy. Ten pavouk tam střílí jakhle šikmo, musím ho zkosit. Jsem zkosil všechno, co je tohleto? Nevím, boty, asi velký skákání. Uvidíme, co je tady, takže skočím. Jo, a jako když nebudu mít to boty, tak sem nevyskočím. Jo, tady pro ten bonus, pro helmu, aha. Počkat, to jsem asi neudělal nejlíp. Dobrý, takže teďka zase doprava. A už boty nemám. Zase nějaký bonusy, to jsem si měl asi spíš hledět těch ptáků. Sakra. No, takže už vím, jak se to hraje. Takže teďka můžu projít ten první začátek bez toho, abych umřel, doufám. Tohle se střelím, pak tady budou tyhle ptáci, že jo, to budu až tady někde. Furt tady ještě nejsou. No tohle asi nesejmu. Sakra, teď jsem se okradl o ten power up. Jabko, to jsou asi jenom body. No a bylo vidět, že jsem zhebnul, i když jsem měl helmu, protože jsem byl k němu zády. On je to nějak jako, že mě to trefí jenom do hlavy, nebo něco takového. Takže tohle můžu zabít takhle. Nevím, jestli úplně chci. Tak. Tady je ten boss, co se tady divně objeví. No, teďka potřebuji sejmout ty hlavy, to je úplně jednoduchý boss. Takhle by to mělo vypadat, ty bossové. Tam ještě ta hlava. Už není. No, opičáci, co tady pumpujou. Tak. No, teďka tady máme tohleto. Tyhle ty, co lezou nahoru, oni vylezou až ke mně. Já jsem si původně myslel, že polezou zase míru milovně dolů a oni klidně by vylezli až ke mně. Tohle bych měl asi nějak zabít. No a co tady s tím? Můžu skočit nějak takhle třeba sem a schejbnout se. No, schejbnutí mi nepomohlo. Jsem na té šikmý ploše, tak se neschejbnu. A co tady s tím? Vidíte, já tam, jo, už mi to došlo. Plamenometem bych tam nedostřel. Co ten můj ksicht dole, jak se tam ksichtí, jak se tam směje. Jaj, dobrý. Jahoda. Jo, on se rozpadne, já věděl, že něco dělá. Tady se musím přes hlavu odpinknout. Tak. Asi nějaká opice nebo co, tady něco vyleze. Tak, tamhle budou nahoře ty pavouci. Nechrání ta plošinka. Já už se rozprsk. Neproskočitelná plošinka, doprčíc na teď nevidím pod sebe. On se ještě zrychluje, ten pavouk. No, takže tohle to si seberu. To jsou boty, velký skákání. To je proto, abych si tamhle vlevo nahoře mohl doskočit pro helmu, která mi k ničemu stejně nebude. Tak. Mám 4 životy, jo. Jo, dobrý. Nevím,
jestli si tohle to mám brát, a když jsem to vystřílel, tak si to teda vemu. Bude to za litr, jo? To je docela dost. To je nějaká moc velká plocha, to vypadá na nějakýho zlýho bose. Ale ne, ale ne, ale ne. Je opicomet. A rychle ho zase zabít. Co to dělá? Co to dělá? No, jsem myslel, že jede až na konec. Takže já musím být až na konci. To teda nevím. Jo, ono do těch ptáků nestačí jedna rána. Proto jsou tak zákeřní. Mi to neskočilo. Ježíš, já se utopím v bažině. No. Co to? Jo, to nejsou 4 životy, to jsou peníze, to, co jsem tam viděl předtím. Bych měl 21 životů, to by se mi taky líbilo. No, takže já půjdu úplně zpátky, úplně na kraj. Můžu všechno zkosit. Nakrmit ho. Takhle, kdyby tam stál jak blbec, byl úplně nejlepší. Ježiš, jedna opice prolítla. No, tohle není dobrý. Chcípnul. Uf. Co je? On se raduje. Už myslel, že mě něco zase zabilo. Tak jsem už dalším. Tady jsem asi nikdy nebyl. Protože jsem se nikdy nesnažil dostat dál. Nebo možná, že jsem tady byl, ale nevím o tom ani. Motýlek. To zabiju tudy. Tak, tamhle je plamenomet. Nevím, jestli chci. Asi jo, když mi ho tady dávají, tak asi k něčemu je. Ale zase na druhou stranu je dobrý, že tady, když to mám na čas, ty zbraně, tak aspoň s nima můžu plejtvat. No a teď nevím, kam mám jít. Tak do dálky skočím. No, jsem sice spát. Chtěl jsem skočit, ale spat jsem. Helma, to je hezký. Nevím, jestli mi najeli do hlavy, anebo jestli se mě sejmou. Voda. Opice a voda, to přece nejde dohromady. Bude. Zajímavá kropička. Tamhle tu zbraň dvojkovou, nevím, jestli si mám vzít, protože tohle je lepší. Ale za chvíli mi dojde. Musím projít tak rychle, aby mi to nedošlo. A je, já už vím, tady je takovýhle ten šílený bosák. Vůbec nevím, jak mám zabít, co on dělá. Střílí nějak? Jo, on tam má ten... Ne, nestřílí. To jsou moje střely, které mi to odráží. Co to je? Nějaký vosnatý něco, já se podívám tady za zdí. Už tam to vosnatý něco není. Jestli hází ty ryby, tak by to šlo. Ale počkat. Že on tam má ten štít, jo. Já musím, až ho dá dolů, tak ho trefu do kebule. Cípnul, hele, to bylo docela jednoduchý. Jsem se ho bál hodně teda. Asi tak důležitý nebyl. Důležitý asi byl, ale k ničemu mu to nebylo. Tohle je divný level, ježišmarja. Hypnotický level. Tady bude z další boss, ne? Ježišmarja, to opravdu, že jo. Taký voko. Na mě bude házet oči. No, dobrý. No. Jsem myslel, že mě přeskočí. Ale počkat, já tady umřu. Ale co s ním? Zkusím ty oči. Já budu tady na kraji. A zkusíme se střelit všechny takhle. Se na dálku. Ale něco dělá. Šelejš. Zatím se mi to daří. Cípnu. Co to dělá? Jo, dobrý. Jo, v opice se raduje. A tak, dobrý, vypadalo to zlé, ale dobrý. No tak tady už jsem rozhodně nebyl teda. Jsem možná nebyl ani tam předtím, jenom jsem to viděl na nějakém let's play. Je. No a jdu pryč. On šel taky pryč. Nevleze znova.
Dobrý nepřítel. Přišel, zase odešel. A byl klid, co to mám? Ne! On po mně hodil nějaký vidle. No to se musím připojit, to je jasný. A jsem měl normální střely, ne? Jenom ono to vypadalo nějaký, nějak nově. Já na to zkusím nalíst. Ježiši, zase tenhle ten. Zales. Tak. Počkat, tamhle dole nabilo něco? Nějaká životnost? No tak mám ty střely nějaký speciální. Já jsem si říkal, nějaký nabíjecí. Teďka střelím velkou střelu. Až se to nabije. No, tohle se mnou bude padat, ne? Ježiš, co je tohle? Ježiš, pták. Rozprašovací pták. Uá. Hele, tady něco je. Helma. On mi spadl na hlavu a bylo po něm, to je dobrý. Tamhle něco je, já nic nechci, já to chci jenom všechno zabít, co to je. Šmara, teď jsou divní nepřátelé, nechte mě, já jdu pryč. Nechoď za mnou. Nepůjde. To musím zničit. Já nemůžu střížet šikmo dolů normálně. Ale ono tohle se nerozprskává. Tak to je dobrý. Jsem se toho bál. Že tohle se taky nerozprskne, jo? Nechce se mi tomu věřit. Pavouk, toho už známe. To se taky nerozprsk. Mně přijde, že se to má rozprskávat, ale je to nějaký zahlcený. A už skáču, tak. Cvoknul, no jenom jedna ta. Kulička z něj vylítla. No, ale pro mě dobrý, no. Tak hoď oheň, tak. Nahoru. Kolik mám životu? 3. Kolik mám času? Kde je čas? 170 a tamhle si seberu další. Tak, 218, takže to bude asi další level. Když mi dávají čas. Tady vlevo by to mělo být bezpečný. Jo. No, počkat, tohle nejdřív zabiju. A já tam na to musím nastoupit, když to jede dopředu. To bych měl přeskočit, nebo mě to schodí dolů určitě. Ježiš, to jsou zase nějaký mouchy, které už tam byly předtím. Si to dobře pamatuju. Ještě je po nich? Vypadá to, že jo. Tak, tamhle ty zbraně jsem si mohl vzít, ale kašlu na to, hlavně, že žiju. Ježiš, zase tenhle... Tak, ale já nevím jak na něj, protože já nemám teďka helmu, kterou jsem ho minule zabil, no. Obávám se, že tohle bude konečná. Tak, zabito. Zase se svezu. Tak, tady musím... Celkem v klidu. Nemusím se tolik bát, protože, jo, aha, když zabiju toho prostředního, tak oni všechny bouchnou. Tak tady, počkat, takže já musím nastoupit a tohle si vemu, abych to měl na bose, na polobose, nebo co to je. Dobrý, no. Ach jo. Tak to jsem toho moc neudělal. Ne, nechte mě, Ježiši Maria, co jsem to provedl. Ale žiju. Doufám, že umřu zase až u toho bose. Čekat, dělá ta hra vůbec nějaký zvuky? Jo, dělá. Jsem si to nechal ujet, přijde na mě čas. Tak, tohle si vemu. Jdu na to. Trefil jsem ho jednou, no, jako on mě sejmul, nebo co, se mě dotknul. Když budu utíkat, tak já jsem hrozně pomalý, takže mám smůlu. Sakra. Neopakovat tu samou chybu.
Já bych zkusil se schovat úplně do rohu a tam si ještě dřepnout. Jinak, jinou taktiku už opravdu nevím. Pojďte dolů. No, ty prostřední, pojď. On nepůjde. Nebo tam počkat, ale já tam budu skákat pro ty... ty power-upy. No, konečně. No, poslední život. Bojím. Tady se takhle schovám. A ono mě to sejme. Tak tam nemůžu být, ani vyskočit nemůžu, nic nemůžu dělat. Tak to teda nevím. Ještě se připojím, to bude asi někde úplně na začátku. Ne tady, ale to je dobrý. Je zajímavý připojení, teda to jsem nečekal, protože většinou se to připojení děje, takže se objevím na začátku toho levelu. Co dělaj? Jak to, že šli ke mně? To nikdy nedělali. Protože když mi dají takovýhle připojení, který je úplně stejný, jako když mám víc... Co je? Jako když mám víc životů, tak to je úplně stejný, jako když mám víc životů, jo? Co to mělo znamenat? To mě něco zabilo tady? Tam nic není? Už je nemám rád. No co se to proti mě spiklo, celá ta hra? Kdyby ta opice nebyla takhle velká přes půl obrazu. By to ještě nějak šlo? Možná. To je šílený pozadí. Co s tím mám dělat asi? Tak. No, konečně se dostanu k bossovi na poslední život a můžu zhebnout. Tohle si vemu. A co tam mám dělat? Takže v rohu nemůžu zůstat, tak já půjdu... půjdu sem. Pak půjdu zpátky. No, nikoho jsem netrefil, tak půjdu se zpátky. Zhebnu. Já jsem ho sejmul vlastnoručně. Nebo vlastnohubně. Já střílím z huby. No. No, dostal jsem klíč a jdu dál. S posledním životem sakra, to ne. Mě tady zabije blbej pavouk. No. Něco vylítne od někáť a sejme mě to. Pták. Musí být bezpečný. Do prčic! Ono mi to ujede pod nohama. Ale ne. Kdybych se tam aspoň nezasek tou hlavou. No, tak ještě jednou si to dám. Teď když už vím, jak na toho ptáka. Ale toho já se sem ani nedostanu. Já jsem toho prvního zabil omylem. Ale když jsem ho zabil omylem jednou, to ho můžu zabít omylem i po druhý. Tou helmou. Zkoušíme, jestli to bude zopakovat. Pojďte ptáci. Nebo co to je? Nasypte mi prachy. Čiže já můžu skočit i tady na to. Jo, už to hraju jako profík. Tady tu helmu ani nepotřebuju. Ale to vždycky je lepší mít helmu, než nemít. Tak, máme tady bose. Boxerky zničený. Nevím, jestli jsem zničil tu hlavu nahoře, doufám, že jo. Abych se nemusel vracet. Jsem to tam viděl. Já jsem ji asi nezničil. Můžu střílet dolů. Můžu. To když tak se střelím ze zora, že jo.
nesestřelím ani tady. Ne? Počkat. Dobrý. A já ji možná nemusím sestřelovat, jo? Když se zabiju opice, to spadne i s tou hlavou, no. Ale to. Možná jsem jenom nedostal nějaký bonus za to. Tak já vidím tady nějaký ty kraby. Ten plamenomet, totiž já když zmáčknu, tak on nic neudělá, musím držet chvíli. Tak, tady to je to horší. Zabiju. A teďka, jak jsem to tady dělal? Jsem skočil úplně tamhle doleva. Tak, tohle je hnědej vosnatej věc. Ten se rozprskává, zelený se nerozprskává. Tak tady budu skákat na hlavu, abych si vzal. Ještě žije. Abych si vzal trojáky. Tak. Tady vyleze ze země. Tady bude pavouk. Všechno. Co je? Jsem si myslel, že mi chtějí zamezit se tam dostat. Ježišmarja. A když skáču, tak nemůžu střílet šikmo. Můžu střílet šikmo jenom, když stojím. No, nějakou haluzí jsem to tady zabil. Cvičky jsem si vzal a můžu skákat. 16 tun. Proč je to zrovna 16 tun? Tohle se rozprskne. No, tady bude ten boss, který musím strašně rychle ustřílet. Zase jsem chtěl zdrhat a málem jsem ukázal holý záda. To by mě zabilo. Tak, rychle zpátky, úplně zpátky. Tak, otočit se a strašně rychle pálit. On už jde, jo. Teď měl házet v opice. Co dělá? On dělá něco jiného. No tak to ne, teda, to jsme si nedomluvili. Tak to bude horší, no. Už myslel, že to mám v kapse. Nebudu to sbírat. No tak teď jsem v háji. Neskákej pro boha, stůj tam, zůstaň tam. Uf. Nevím teda, jestli jsem ho zabil, než stihnul dojít ke mně, anebo jestli by se přede mnou zastavil. Protože to vypadalo, že... on taky střílí nám po každý. To vypadalo... že mě chtěl přejet, že bych ho měl přeskočit. Že on je hrozně vysoký, tak to teda nevím. No ty mouchy smrtelný. Si myslel, že to je jenom takový bonusek. Někdo lítá. Tady opražím. Tak. Jež, opice šla po mně. Pozabíjeno. Tak, tady tu vodu tu jsem přežil nějak moc bez problémů. Plamenomet pod vodou, to je taky dobrý. Tak doufám, že se mi to podaří i po druhý. Do prčic. Ale mě tady sejmou žralok, nebo co to bylo. Dvojstřely ty nechci. Bo minule jsem si je nebral, tak si taky nevím. Sakra, to je nějaká hlasitá zbraň. A už jsem tady. Už je fika. A už mi došly střely. A už je po něm. No takhle se mi to líbí. Jsou ale jenom ty polobosové. No. Tak tohle to je ten šílený level.
Ježíš zas mi hodil vidle do hlavy, tenhle ten duch hází vidle. Musím na to dávat bacha. Ježíš, boss, já jsem se na to ještě nepřipravil. To je ten vočář. Teďka bude určitě dělat něco jiného. Ne, no já tomu neuteču. To může jenom stát a čekat na smrt. Nebo čekat na to, jestli on nebude dělat nějaký blbosti. Poslední život, no. Tak ty bossové dělají po každý něco jiného. To není moc dobrý. No, musím se střelit všechny oči. Se objeví. Teď se objevil dál. To je dobrý, já jsem celou dávku vystřílel blbě. Ještě že chcíp. Mám dojem, že to jedno oko jsem neměl sestřelený a už mě mířilo na hlavu. No, takže druhý level jsem udělal. No, a tady jsem skončil v tom třetím. No, ta plošinka přátelsky zajíždí až do podlahy. Tak já tam na schvál čekám, aby mě nezabil, že pojedu zpátky a on na mě došáhne. No, tak ne, no. Zalez. Tak. No, tady mám ty nabíjecí střely. Zase nevím, co mě tady čeká. Vím, že tohle si jde dolů a co? Ježišmarja, tenhle ten. Jo, tady si rychle vemu tohleto. Vemu si to vemu. Tak, on mi skočí na hlavu. Skoč mi na hlavu. Tak, zabij to hlavou. Dobrý. Tohleto je co? Ježiš, tady je tenhle ten jednobodec. Opičí. Anděl nějaký. Všechno zabiju. Dobrý. Tak tyhle neplivaj. Taky ne. Tak tady je to docela míru milovný chvíli. Vidlař. Jen po něm. Tady vyleze ten dědek. Já vím, že tamhle nahoře mám brnění, ale kašlu na to. Skákající opice. No a jsem tady u té mojí klasické části. Tady už to známe a tady už dál to nepovede. Nevím, proč je tady teda čas, když tady hned umřu. A na to nepotřebuji další čas. Tady nesmím úplně doleva, jinak mě to nevím, proč zabije. Proč sem jezdím, když ještě není zabitej? Jaj, to tu život úplně trapně zničený, no. Kdyby se nerozprsk, jako někdy má ve zvyku se nerozprsknout, tak by bylo všechno v pohodě. Co mě chce zabít až tady? Jsou dneska drzí pavouci, to je strašný. Místo, aby tam čekal na smrt jako správný nepřítel, tak chce zabít i na druhé straně. No, tyhle ty teda, těch už se bojím. Ježiš. No, tak poslední zbyde úplně jako poslední, no. Ten prostřední teda. No, tak jdu na to. Hele, zabito. Zadařilo se. Tak a co mě tady vraždilo? Počkat, nemůžu ho zabít takhle skrz? Škoda. Takový podvůdek bych na něj vytáhl. No, vystřel si. Jelej, nemám na to celý den.
No, tak on čeká, až tam půjdu, aby mě zabil, no, to je jasný. A já ty střely jeho můžu sestřelit, to je taky dobrý, no, až na to. To míření není úplně nejlepší. To už je tady, jak mě to se mnou odjede. Nechte mě žít, nechte mě žít. Jak to, že to skočilo tolik? Jak to, že ta opice ještě žije? Jak to, že jí to nezabilo, když jsem jí skočil na hlavu? Je, co to je? Nahoru, nahoru budu střílet. Žiju. Minus. Hromada životu, jak to, že to vystřelilo? Ne, žiju, dobrý. Zase se to rozprskává. A jsou zelený přitom. Počkat, tohle nevíde. To přeskočím radši. Co je tohleto? Doufám, že se tam chytí sám. Ježišmarja. Joj. Tady je nějaký vajco. Ježišmarja, co to je? Ono se z toho něco rodí, ale až když k tomu přijdu. No, tu opět si zabít takhle na dálku, tak. Ježíš, skořápka mě zabila. Já myslel, že poletí vzduchem normálně rovně. Ona jezdí jako nepřítel po zemi. Připojit. Jsem nejdál v životě. Blbá skořápka. Nejhorší, že jsem se přes to dostal nějak, ani nevím jak. No a tady toto je dobrý teda. Počkat, skočit mu na hlavu. Tak. No tohle teda. On jinak nic nedělá potom, jenom si tam tak chodí. Jo, dobrý. Ne! Ježišmarja, on ještě střílí dolů s těma nábojema jeho. No tak to už je úplně přehnaný tohleto. No, tak není bezbraný, jak jsem si myslel. Kde skočím na hlavu, zabito. Opici se střelím, ať tam neotravuje, ať se netrápí. Teď jsem to pohnojil. Třikrát plivnul. Tak, dobrý. Uf. Co je zase tohleto? Já jsem si to blbě načasoval. Mám tady nekonečno času a skočím takhle úplně blbě jak lama. No, asi to zkusím ještě jednou. Protože už vím trošku, jak na ty skořápáky. Tak uvidíme. Ale teď já se možná nedostanu vůbec nikam. To je bonusový pták, zabijácká opice a rozprskávač. Taky musím si pamatovat, že tomu rozprskávači se nedá věřit. Tak. Takže první level by měl být v pohodě. No vlastně nemohl. Vždyť on ten boss si tam dělá, co chce. Ježiš, neklekej si, potřebuje zabít. Tak. Tohle je v pohodě, tohle jo. Tohle ten boss ne. Boss je v pohodě jedině v případě, že dělá to, co chci. Tak, tyhle jsem poslal dolů. Tady ty kraby jako nakreslili jenom pro tenhle ten úsek, jo.
Jinak v celé hře už nebudou. Mě by to teda nevadilo. Pojď sem, tak. Ty opice. Tě ugrilluju trošku. A potom skočím sem. Ježiši vidlař. Tak už mi seberte ty zbraně, tak. Schovám se. Dalo mi to jahodu. Tak. Člověk vyskočí. Najednou vidí, že už je tam nebezpečí a už se s tím nedá nic dělat. Tak já skákat nebudu. Tahle střela zrovna zabít nešla. A tyhle, ty, co se s něj rozprsknou, ty zabít nebo zničit jdou. To bych si asi chtěl vzít. Teďka tady bude tenhle ten hnusný pavouk. S tím ptákem. Málem mě to sejmulo. Já to moc dobře viděl. Tak, vyčištěno. Cvičky si vemu a jdu. No a za chvíli jsem u bose. Nadhodíme si 16 tun. Počkat, ještě bych mohl změřit skákání. Vyskočím takhle vysoko a když držím, tak úplně stejně. Takže výška skoku je tady furt stejná. Jsem za to všechny nezabil, no, jsem si to myslel. No a teďka uvidíme, co si tady usmyslí boss. Skočí, doufám, že ne až ke mně, a bohužel jo. Takže jsem ho měl podlíst, no. Tady naprd, sakra. Ale zase na druhou stranu, kdybych tam měl, kdyby byl boss založený jenom na tom, že tam stojím a střílím, tak asi není moc nápaditý, no, takže jako chápu. Ale při tomhle pomalým pohybu nevím teda. Tak se tady mám rozhodovat, kdybych měl aspoň chvíli času ho podběhnout nebo něco takového. Nebože ne. Vyť měl nula. On skočí přede mě a pak ještě udělá krok a pak mě teprve zabije. To jsem tam klidně mohl stát. Já potřebuji řešit úplně jiný problémy, než tady zabíjet bose v prvním levelu. Potřebuji toho třetího bose. Jdu si sem, tady všechno budu kropit. Ani neskoušej skákat. Cípnul, už jsem se bál. To bych asi stejně ho nepřeskočil. Ono je to tak natěsno. No, dva životy úplně zbytečně. Chtěl si tady ten blázen s tím dělem. Se tady střílí, jak se mu zachce. A nebo pořád ve stejný. Dozadu, blízko. Dozadu. Dozadu a blízko. Ne, takže úplně náhodně, jak se mu chce, tak ho zabiju. No, ježišmarja. Mouchy. Vyřešeno. Tak, teď já to tady trošku zametu plamenometem. Jestli tady něco bude teda k zametení. Že by nic. Až tady. Já jsem mířil nahoru a nemůžu skákat s plamenometem namířením nahoru. Ne, budu si to brát. Stejně bych za to dostal jenom 50 životů, to je zbytečný. Tady nějaký piraně. No ale on se mi dotknul toho. Ty helmy, protože je ta ryba. Ten žralok nebo co to je. Ten má víc zásahů vydrží. Prčic. Kdybych se neotočil na druhou stranu. No a už se musím připojovat tady. No, tak to je ztracený. A navíc tady nemám teďka ty střely. Nemůžu si tady někde sebrat nikde.
Kde to bylo? To bylo asi dál. Ty dvojitý aspoň. Tentokrát bych nepohrdnul. Žralok nebo co to je, toho nemám rád, chodí šikmo a je výdržnej. No, jsem tady, sakra. A tohle je v pohodě, nepřítel. Co mi tak zdá. Tak je po něm. Nemá tady dole něco? Nemá. Je zamaskovaná ryba mezi těma bonusama. Co je tohle za žebra? Nějaký štít nebo co? Za 5 kilo. Tak tady budou zase vidle do hlavy, tentokrát už si to pamatuju. No, a nestalo se to. Když o tom vím, tak se to nestane. A tady bude tenhle blbej boss. Brutální silou ho musím zabít. Uf. Dobrý. Jdeme dál. A jsme v tom levelu, kde končím. Hlavně je to dost dlouhý level. Já vím, že tady bude bába. Tentokrát to vím. Tak. Tady budou duchové dva. Musím zabít normálně. No. Je. Jo, tady mám na pomoc tohleto. Pojď. Já ti dám hlavičku. On nejde. Na schvál nejde, když... Jsem tady... Jsem na něj připravený. No, vyšlo mi to, ale nevím, jestli teda jsem mu podle mě skočil na hlavu. Místo, abych normálně... trefil hlavou. Když tady ten vopičí duch, nebo co to je. On se vrátí určitě a zabije mě. Jdu dál. Třeba už se nevrátí, jsem chtěl říct. Mě tady bude otravovat zase opičí duch. Dobrý, znova na tohle papoucha. Umlaďte mě, proč ne? Nebudu se zastavovat a jdu hned tam. Tak, smeteno. Žádný caviky. Nechci sem, tam to vůbec. Ježiš, on se tam objevil už. Tak, taky jsem ho sejmul hlavou. Takhle se to má dělat. A nesnažit se tady s ním a nějak vycházet. Nějaký divočák. Jak to? Vždyť to nemá střílet. Vždyť to už mám vyzkoušený. No jo, tak ono to opravdu asi nestřílelo jenom proto, že to bylo nějaký přetížený. Bude házet vidle. Pojď zpátky. Takže asi to tady... Jasně, kvůli bábě. Tady skáču na hlavě. Zabijou mě. Kdybych si to nebral, tak bych žil. To všechno zabijou. Nebudu si brát žádnou nesmrtelnost, kvůli který potom chcípnu. Tak. Minule jsem si to nebral a byl jsem úplně v pohodě. Tak, co bude tady? Foukni. Jo, tady je tam ten můj oblíbený úsek.
před tím ptákem, před tímhle ne, před tím horším. Jestli teda vemu čas, dá mi to, body mi to nedá. Opravdu jenom čas. Tak. No a teď bude poctivý boj. Ne, teď ještě není poctivý boj. Ještě poctivě můžu klidně umřít. No. Dobrý. No a teďka. Teď jsem na to zvědavý. Ale tak mohlo by to být trošku... No, trochu větší tolerance v té kolizi, ne? Dolů, dolů, rychle dolů. Tak. Tak znova. Druhý pokus. Vždycky jsem mu naklepal. Dobrý. Rychle ho sejmout je nejlepší, ale počkat. Teďka tady začnou... Ne, tady ještě nezačnou problémy. Tady je jenom pavouk. Ten je v pohodě. Taky by mě zabil. Jo, tohleto, no. To jsem tady projel ani nevím jak. No mě to vyhodilo. Já myslel, že pojedu zpátky. No, tak tyhle ty. Tady vybuchujou, jak se jim zachce. Tohle jsem tady, myslím, nechal, že jo. Tady nechám znova. Uf. Jak to? Ten člověk tady se dostává z jednoho nebezpečí pryč a najednou tam pošlou tady ty, nevím ani co to je. Tak zabito. No a můj oblíbený úsek, no. To jsem zabíjel na hlavu. Tak. Opici jsem zabil na dálku. Tohle. Jo, aha, on střílí do třech úrovní. Prostě raz, dva, tři a ne, jak se mu, ne, že je to naváděcí na mě. A tady už jsem zatím nebyl. Já musím skočit, když to bude někde před prostředkem možná. No dobře, no, tak mi to neskočí vůbec. Zabito. Sešlápnu to. Ustřelená hlava opici. Ne. Tentokrát. A opice štěstí, tak. A tohle to asi nějak takhle. On mě ještě stihnul doflusat. Kdybych mu skákal na hlavě, tak by se to nestalo. Ježíš, já už nemám připojení, protože jsem to vyplejtval předtím. Ach jo, to se mi snad zdá. Co s tím? Se dostal do stejného místa jako předtím. Bych si to dal ještě jednou. Aby mě aspoň zabil ten boss, který bude hned zatím, že jo? To je mi jasný. Bych tam udělal, co tam je. A ještě jednou zkusím. Musím se vyvarovat všech chyb, co jsem udělal. Třeba jsem si teďka nevzal ten bonus, on už se nevrátí, že jo?
Já ten nepotřebuju tady. Musím se zbytečně tu helmu. Ani body za ní nedostanu. Bába. Jsem to sestřelil všechno, nebo co se tam stalo? Tak se střelíme pěstičky, hlavy. Čekaj, proč ty hlavy vůbec tam nalevo se střeluju? No to mám akorát body, jinak mě je to úplně k ničemu. Musím zabít opice. Tak, pojďte krabíci. Jeden, dva. Ptáka to neopeklo, já jsem si myslel, že ho to opeče. Tak. Skočím pryč. Tohleto bude horší, když mám plamenomet. Jsem tady nechtělo čekat, až mi dojde. Ale i tak jsem to přežil. No, oni jdou se střelovat asi i ty jeho normální střely. No jo, jdou. No, ale trefit se taky, to je horší. Tady to si chci vzít. No, ani nevím teda proč vlastně. Jo, tady, že něco zabijím opici. A bábu. A tady to ještě zametu všechno. Zameteno. Ještě to zametu tady. No tak. Ten motejlopták. Ježišmarja, proč ta plošinka nejde proskočit? Je to tuhý. Cvičky, jdu na to. 16 tun. Tak seberu si tam helmu, která je mi na nic. Já bych to mohl udělat jinak takhle. Jako, že jí budu mít díl asi tak o půl vteřiny. Rychle jdu dopředu, třeba mi to k něčemu bude. Kdybych s tímhle došel do bose, zkusíme. Mě stejně na poprvé zabije. A no, takhle se to dělá. Jsem ani nečekal, že mi to vyjde. Všechno zabít. Na ten divnomotýl, nebo co to je? To je brumouchy, že jo? No, jo. Tak, teďka tady chvíli nic nebude, ačkoliv mám plamenomet. No všechno. A teďka voda, no to je trošku horší. Žralo k tomu budu říkat. Když to je to něco divného. Tak, žralka, nesejmu. Když nechce, tak ho tam nechám za trest. Tohle všechno pokosím a jsem tady. Ježišmarja, žralok. Žeralo korádo. Pohodě. Tak tady to, když mám takhle ty šikmý střely, tak já ho tam hezky trefuju za ten štít. Tak. To bychom měli. Tady bude ten vidlář. Vidlář je tuhej, moucha je tuhá. A tady bude ten boss. Já furt mám pocit, že jsem ho po každý zabil úplně nějakou náhodou. Tak uvidíme, jestli tu náhodu ještě zopakuju. Asi ne. Měl jsem začít střílet číkmo, to bych ještě možná měl šanci. A já jsem tam čekal na smrt jak lama. Co je, duchu?
Pojď si pro tu nakládačku. Co to je za ducha zase? Kde je? Já mu nevěřím. No, já věděl, že přijde. Tenhle ten první souboj umačkám. No, tak teďka už ani to šikmo by nepomohlo. Proč se neobjeví tam vpravo někde? Já prostě nevím, jak na něj. No to mám asi... Nevím, co s tím. No, tady mu ty oči zničím, to je v pohodě. Jo, teďka šel tam, kam jsem chtěl, aby šel. Tady mu ty oči taky zničím. No a tady mu je teda nezničím, tady doufám, že to byl už jeho. Jo. Cípnul. Kdyby ne, tak už bylo po mně. Ale to je nějaká trapná taktika tohle, co tady teďka dělám. To mám dělat úplně jinak. No a jsme zase tady. Tady vyleze bába. Jak budou dva duchové. Masky. Jsem ani nevěřil, že je dostanu. Tady bude pták. A já už jsem to udělal blbě, protože jsem měl dávno do něj letět. Oběžet teda, abych si vzal helmu. A sejmul ho helmou. Tak. A má to. Ježiš. Tenhle ten blbec. Pojď. Dělej, dokud mám helmu. Ježišmarja, dělej. Tak. Konečně. Počkej, tohle se taky může rozprsknout, já už tomu nevěřím. Tohle se ještě nikdy nerozprsklo, ale tohle už jo. No a teďka ne? To si dělá, co chce normálně. Možná, když tam mám těch mých hodně střel, tak ono to nestíhá střílet ještě nějaký ty nepřátelský. Takže musím pořád hodně střílet, aby tady nic nelítalo. To stihnu, to stihnu. Dobrý. Čas si teda vemu, když mi ho sem dávají, akorát teda nevím proč. Takže tady stejně ještě tisíckrát umřu. A tady budou mouchy. To je zajímavý, že trefím tu střední, tu nejhlavnější, vždycky jako poslední. No a je to tady. Jdu na ptáka. Hezky. Začínám být profík. Jsem teda nečekal, že umře tak rychle, ale tím líp. No a teď to začne. Mám ještě dvojitý střely chvíli. Musím využít, už je nemám. A tady mě to vykopne a zabije mě to. No. To je dobrý, no. Je. Opatrně. Tak. Tohle to přeskočím. Ono to neskočilo, proč to do prčic neskočilo? Ježiši Maria. Jsem zase tady. No, to nic nevyplivlo. Proč to? Asi, že jsem šel tady, on spadne, jak jde tady přes ten roh, tak chvilku spadne. A v tu chvilku, co padal, jsem zrovna skákal a proto to neskočilo. Ježišmarja, to ale není moje chyba, to je chyba hry. Měli nahradit znovu život. Teďka se mi sejmu všechny.
to. Se šlápnutou hlavou musím udělat. Jsem se netrefil. To nebylo dobrý. Tady jsem neměl skákat. Ale přežil jsem to. Zabito. Sešlápnout mu hlavu. Počkat, co když tady odsaď zabiju tu opici, ať tam nemusím skákat. Dobrý. Tak. No tohle bude horší. Teď se schovám. Tak. Takže tohle je vlastně taky v klidu. Už jsem zase tady. Ne, sakra. Tak ještě dřív musím skákat. Zabít opici. Skočit na hlavu. Počkat. Už odvíral hubu. Tak pak mám ještě jeden život. Tak když to bude úplně napravo, tak skočím. To je fakt, že jo? Co je tohle? Co je divnou plošinu? Já to tušil. Že to bude padat. Před čumákem mi to ujelo. Tady Jana. Kde to? Co to? Já jsem zatím. Já jsem byl zatím. Připojit. A hned tady na mě skáčou tady ty magoři. Co mám asi dělat? No, s nějakým zázrakem se mi to podařilo. Dobrý. Žiju. A tady bude konečně aspoň boss, který ho snad uvidíme. A u něj umřu. Šmaria. Tady není boss. Je to možný? Musí tady být, ne? To víš, že jo. Ježiš, co to je? Rurp hází, jo. Au. Ještě žiju. No tak tohle je dobrý spawn teda. Aha, tak už nežiju, no. Tak tohle je těžší než ten boss. Dobrý, no. Tak myslím, že by to stačilo. Ale bose jsme aspoň viděli třetího. Počkat, první byl ten házeč opic, druhý byl takový to házeč očí a tenhle byl házeč písmen. Jo. Ale furt ještě vidím, že by to šlo. Tady mě nejvíc zabilo tohle, že se tady objevím a tyhle dva normální nepřátelé mě hned sejmou. Že tady musím střílet šikmo, sejmout tu opici, co na mě letí. A pak hned vyskočit, aby mě nesejmul ten pták. Protože toho jsem se snažil sestřelit a to nešlo. No. No takže docela dobrá hra, ale je to tak jako nějak, viděl jsem lepší konverze teda. První ta grafika je dost nepřehledná, to je jedna věc. A druhá věc je, že je to celý takový cukatý, což by nemuselo, si myslím. Protože některé hry nejsou takhle cukatý. A podobá se to aspoň tomu Tokimu dobře, že je to vlastně to samý, akorát že je jiný. Některé hry předělají úplně, že si to podobný není. Tak tady to si podobný je. Takže to je dobrý. A má to tu dobrou věc, že pořád cítím, že se tam můžu ještě dostat dál, že kdybych si to teď ještě zahrál, tak no nevím, jestli bych zabil toho bose, protože nevím, co ještě bude dělat. A on po každý ten boss vždycky dělá trošku něco jiného. Nebo skáče třeba. Dělá furt to samý, ale skáče třeba jinam, než skákal předtím. Ale furt bych viděl, že by to ještě možná nějak šlo. Takže v tomhle dobrý. Ta ovladatelnost je teda horší trošku. Kor, když já třeba, když je tam ten pavouk, nebo on tam ještě ani ten pavouk není, já už vyskočím a jdu tam s tím skokem. A teď vidím, že je tam pavouk, který vystřelil. A už vidím, že se nedá nic dělat, protože jsem vyskočil, zrovna letím nahoru, můžu se otočit, myslím, že ve vzduchu se můžu otáčet. A zkusit jít zpátky, ale to nestihnu. Takže už vidím, že je po mně. Takže můžu tak sekundu počkat a pak mě zabije, protože už to nejde zachránit. Ale to je udělaný celý tím, že je to takový trošku zpomalený, se mi zdá.
Já když vyskočím, tak to dělá takový ladný oblouček, takový zpomalenější. No. Takže nevím. Ale jinak to ovládání je celkem v pohodě. Je škoda, i když vlastně jsem chtěl teďka říct, že je škoda, že nemůžu chodit a zároveň střílet čikmo. Ale možná je to udělané úmyslně, abych mohl právě stát a střílet čikmo. Protože dost často se to tam využívá. No, dost často. No, zase bych mohl se vrátit a popojit trošku zase zpátky a zase jít čikmo nahoru. No, asi by to bylo lepší. No, no nevím, no. Normálně bych těm vývojářům věřil, že tahle verze je lepší, že když chci střílet čikmo, takže se zastaví. Ale já jim nevěřím. Připadá mi to jako v kontře, že by to bylo lepší, že když jdu šikmo a střílím šikmo, tak se nezastavuju. No a jinak ty bossové jsou celkem zajímavý, ale jak je to všechno velký zase, tak je tam málo místa. Takže tam moc nemám šanci. Vůbec mi to nepromíjí žádný kolize, takže když mi někdo šáhne na palec u nohy, tak mě to zabije. No a... Ale jinak je to docela... funkční toky, no. Takže za mě docela dobrý. No. Super to určitě není, ale dobrý to je. Nebo aspoň takový normální. No. Je to hratelný. Takže za mě fajn. Fajn hra. Já to teda můžu ukončit. A vylosuju hru. Příště, kterou budu hrát. Odstraním řádek. Stokim. Tak, odečtu posílení platform. A vylosujeme platformu. No a to bude, co to bude? A bude to SNES? Tak to je na 0,5 mm teda. Takže něco ze SNESu. Zajímavý teda tohleto. Počkat, můžeme se podívat, jestli nám to nelže. Nemůžeme. Počkat, když to tady takhle menším a teďka. Víc to zvětšit nejde. Je to opravdu úplně těsně mezi tím. Zajímavý. Takže bude to SNES. Tak, no a ze SNESu to bude hra, která se nazývá... Star Fox Super Weekend Competition. Tak to budou asi nějaký sporty s liškou. To vůbec neznám. A ještě dáme dva náhradníky, když je tohle takový divný název, tak možná na ně dojde. F-Zero. To mi zní jako nějaká letadlovka, takový zajímavý název. A druhý náhradník. Road Runner. Jo, to je ten běžec v poušti proti vlkovi, ne? Myslím, že jo. Zase hra podle seriálu. Tak, tady se můžete podívat na odkaz, kde najdete seznam všech mých videí. Najdete tam i způsob, jak mě můžete podpořit a vybrat si platformu, která bude posílená v tom losování a losovat se častějiš. Případně si pořídit hru na přání. A... Já teda příště budu hrát na SNESu Star Fox Super Weekend Competition. Něco mi to ale říká. Už jsem to někdy slyšel, což jsem musel slyšet, když jsem všechny hry už prošel jednou. Ale něco Star Fox? Co to sakra bylo? No nevím. No uvidíme, jestli to bude něco s liškou, anebo to bude nějaký studio Star Fox. Super Weekend Competition. Super Weekend.
No snad to nebude nějaká olympiáda. Uvidíme.